Vítám vás u posledního videoreceptu z vánoční edice a zároveň posledního videoreceptu v tomto roce. Na závěr jsem připravila nekynuté škvarkové tyčky, které jsme letos objevili na trzích. Sice nejsou tak křupavé jako ty kupované, ale pochutnali jsme si na nich také. Opět jsem měla k ruce pomocníka, tak jdeme na to. Do mísy nasypte 300 g hladké mouky, přidejte 150 g rozmixovaných škvarků, 1 lžici soli, půl pytličku prášku do pečiva, 120 ml mléka a všechny suroviny zamíchejte. Potom bude potřeba vše propracovat ručně. Pokud by se vám suroviny nechtěly spojit, přilijte ještě trochu mléka. Na pracovní ploše vypracujte těsto a rozválejte ho na plát silný asi 3 mm. Radýlkem nakrájejte 2 cm silné proužky. Proužky přeneste na plech vyložený pečícím papírem a stočte je, jako když ždímete prádlo. Tyčky na plechu potřete vodou nebo pokropte rozprašovačem. Posypte je kmínem a solí. Já jsem použila hrubozrnnou sůl. Tyčky pečte ve vyhřáté troubě na 200 stupňů. Já jsem měla těsto trochu tlustší, takže jsem je pekla 30 minut. Doporučuji troubu po 20 minutách hlídat. A tyčky jsou hotové. Protože tohle je poslední videorecept, chtěla bych vám všem popřát příjemné prožití vánočních svátků, zdraví, štěstí, pohodu a v novém roce jen to nejlepší. Z dnešního videoreceptu je to vše. Celý recept a případné tipy ohledně přípravy najdete na blogu. Nezapomeňte odebírat můj kanál a klikněte i na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový recept. Najdete mě také na Instagramu a Facebooku, odkazy vám dám do popisku videa. Mějte se hezky.